Chcete naplno využít potenciál své chaty, ale nevíte, jak začít? Nechte pronájem vaší rekreační nemovitosti na nás. Postaráme se o vše od A do Z, abyste mohli těžit z pasivního příjmu s minimem starostí. Proč spolupracovat s Interbohemia? Jistota platby. S námi se nikdy nemusíte obávat, že byste neobdrželi zaplaceno. Od klientů požadujeme peníze vždy předem, takže vaše finanční jistota je garantována. Ochrana vašeho majetku. Máte strach, že by vaše chata mohla být poškozena? Nemusíte. Používáme systém kaucí a navíc všechny klienty pojišťujeme pro případ škody na vašem objektu. Bezstarostná komunikace. Komunikace s klienty je naší starostí, ne vaší. Vy se můžete soustředit na zisk, my se postaráme o vše ostatní. Pokud by došlo k reklamaci nebo zranění, nemusíte se bát žádných problémů. Máme vlastní právní zastoupení, které vás v případě potřeby plně ochrání. Zajímá vás, kolik vaše chata může přinést? Kontaktujte nás a my vám zdarma připravíme odhadovaný hrubý zisk. Jsme rodinná firma s 35letou tradicí a v našem portfoliu máme více než 1000 chat a chalup. Přidejte se k těm, kteří už vydělávají bez starostí.